Ahoj, ahoj, moje jméno je Vence Dohnal, jsem z místního makléře CZ a povíme si nějaké aktuální statistiky z vývoju realitního trhu v prosinci. Tak, na začátek bych chtěl říct, že zase pod článkem najdete nazdílenou tuhletu prezentaci, takže do těch tabulek se budete moct v klidu podívat a dám to i pod video na YouTube, takže nemusíte mít strach, že vám něco uteče, v klidu si tu tabulku do těch tabulek můžete mrknout. Tak pojďme na to, je to plný tabulek a grafů. Aktuální vývoj realitního trhu, když se podíváme na ceny sekundárního trhu novostaveb, čili už bytů použitých, ale v novostavbách, kolik to máme podle dispozic a když to srovnáme s panelovými domama, tak vidíme, že ty panelové byty jsou zhruba o 22,5% levnější než ty byty na těch novostavbách, takže jasně to se o tom si vědělo, akorát co je vidět, že to prostě těch novostaveb je málo na tom trhu a táhne to ty ceny těch panelových domů nahoru, což je vlastně zajímavý, ale je to tak, prostě dneska je velká poptávka po panelových domech, i když ty domy mají své handicapy, tak pořád jsou zajímavý a ceny jim jdou nahoru. Když se podíváme do tabulky, jak to vypadá srovnání, můžete se podívat podle vaší oblasti, kolik zhruba stojí průměrná cena za metr čtverečný bytu v novostavbě, použitým bytě a v paneláku. Takže tady máte ten graf. Když se podíváme na primární trh, čili na byty od developerů, tak vidíme, že třeba po nás v Olomouci 67 126 Kč průměrná cena za metr čtverečný novostavby u developera. Tady se můžeme podívat do tabulky, která ukazuje, kolik stojí metr čtverečný v bytě podle dispozice. Zase vychází to tak, jako i u těch panelových bytů, i u těch na tom second-handu, těch novostaveb, že nejmenší byty 1 KK jsou na metr nejdražší, 2 KK jsou poměrně dostupný, 3 KK jsou zase dražší. Tady, když se podíváme přímo tam tabulku, kde to srovnáváme, první sloupci novostavba, sekundární trh, v druhém sloupci panelový domy, ve třetím novostavby primární trh a vidíte, že prostě ty paneláky jsou nejlevnější a okolik v průměru, abyste mohli vědět s tím kalkulovat, když byste chtěli jít koupit si nějakou stavbu nebo nějaký byt u vás ve vaší lokalitě. Když se podíváme na pronájmy, tak novostavby se pronajímají průměr v České republice za 238 korun. No, nikde to vlastně pod 200 korun neklesne. Za to, a tady máte tu tabulku vlastně podle dispozic. Zase vidíte, že pronájem nejmenší garzoniéry, ty jedna kákáčka, ty malé byty, jsou nejdražší na metr čtverečný. Pak už se to srovnává u těch větších bytů. Když se podíváme, za kolik se prodává a pronajímá panel stejné velikosti, tak vidíme, že tady není problém, aby se už se dostali pod 200 korun za metr čtverečný za pronájem bytu a zase i v panelu ty nejmenší byty jsou na metr čtverečný nejdražší oproti větším dispozicím. Takže to je, co se týče realitního trhu. Když se podíváme na hypoteční trh, tak máme statistiky z Ministerstva pro místní rozvoj, který dělá statistiky jednou za kvartály uzavřeně, takže máme prosinec, máme zatím do září, takže leden, září, budeme srovnávat období leden, září od roku 2010 do roku 2020, tak vidíme, že co se týče objemu, má letošní rok i přes covidovou situaci našlápnuto na rekord v objemu hypoték 166 miliard. Obrovské číslo, je to vlastně největší číslo za těch posledních 10 let. Není to ale tím, že by bylo nejvíc hypoték, je to tím, že průměrná hypotéka stoupá. Letos průměrná hypotéka 2 677 000 oproti loňsku 2 267 000. 400 000 při průměru lidí berou víc na hypotéku, což znamená, že nemovitosti drahnou, co se týče ceny. A když se podíváme na to, kolik je sjednaných, jaký je objem těch sjednaných, teda jako počet těch sjednaných hypoték, tak vidíme, že i poměrně dost vysoký číslo sjednaných těch hypoték za letošní rok. Takže to ukazuje, jak se chovají lidi na tom realitním trhu, co se týče z pohledu hypoték. Kupují na hypotéky a kupují za vyšší ceny, než kupovali předtím.
Takže nějaké resty z minule. Slíbil jsem vám, že zdokumentuju, jak získávám zpět peníze z finančního úřadu z daně nemovité věci, z nabytí daně nemovité věci. Daň jsem, zažádal jsem o vrácení daně, byly mi peníze vráceny. Jak to celé probíhalo, na to jsem natočil velmi krátký video v YouTube, na YouTube, vlastně jsem to zachycoval, ty jednotlivé kroky a jak jsem to udělal, takže se můžete podívat. Slíbil jsem taky modelovou situaci pro to, jak se bude chovat cena nemovitosti v čase, čili si mám udělanou kalkulačku v Google tabulce, kde si jde na 10 let si můžete naplánovat zhruba, jaký může být vývoj trhu, jaká je cena nemovitosti, kolik jste si na to půjčili a podobně. Ta kalkulačka už funguje, jenom potřebuji ji vymaskovat tak, aby se do těch vzorců nedalo šahat a potom vám to nazdílím a udělám k tomu taky nějaký článek. To gro, jakoby tu matematiku mám hotovou, ale nemám napsaný ty texty jakoby kolem toho a to video jsem stočený. Myslím si, že v lednu bych se k tomu měl dostat, aby vám to dal, protože myslím si, že přes Vánoce se k tomu nedostanu. Tak, já vám přeji šťastný, klidný Vánoce, super příští rok 2021, ať je lepší než ten rok 2020 a ať mám ta nemoc, co vyřádí venku, zmizí a my můžeme zase v klidu s kamarádama zajít na pivo a užívat si ten život. Takže jo, mějte se krásně, zdravím vás a vše nejlepší do nového roku 2021, přeje Venca Dohnal. Pokud se vám video líbilo, dejte zvoneček a uvidíme se v lednu u zase dalšího pravidelného vysílání. Ahoj!